Čau lidi, já jsem David a vítám vás u dalšího videa. Jsem tady s Dominikem a dneska budu hrát Minecraft. Dominik je na telefonu. Jo, vlastně my tady máme svět. Předtím jsme skončili u toho, jak jsem stavil ten dům. No vlastně, jak jsem byl v té noci. Dominik to včera nebyl, že? Nebyl. Ale přijde ještě Predalian jedna a jinak je to Denis. Slepice se ozvala. Ty slepicu jedna. David? No, Ten Denis, jak on s tebou včera hrál? ne. Já potřebuju, aby se mi... Já potřebuji si dát den, tak chvilku vydržte. Tak konečně je den. Tak jsem si tady byl u krevťáku a asi si... Ne, nevyrobím, já si musím nastavit přece baráček, takže musíme jít na dřevíčko, na dřevo. A cestou zabijeme slípečku. Nebo slípku. Další slípka. To je slípek, tyjo. Prsátko. Getting wood. Achievement, super. No. Já jsem dřevorubec. Dneska budu ještě asi natáčet Minecraft. No, teda Minecraft. Co dělám teďka? Budu natáčet Half-Life 2, za který musím udělat sérii. Že jo, Dominiku? Vlastně. Ano, ptám se tebe. Že nikdo jiný o tom neví. Jenom diváci teďka. Ach jo, to je taková nuda dotěžit, ale musíme to udělat. Pro video musíme dělat všechno, že? Vážně všechno? Ano, až se zabít. Můžeš začít. Ne, ty začni jako Čeká se první. na tebe. Ty začneš jako první. Ne, čeká se ne na tebe. Čeká se na tebe. Tak zkusíme hello. Zkus říct, že zkusíš Hello Kitty, ty vole. Ne, já jsem chtěl říct hello house. Mně se rozbil. Mně se rozbila sekirka. To je na hovno. Round 1. Já už mám 10 vajec. Malíku. Hej, dívej tu parchu, kdyby byla holka, ona má prsa. A jdeme, super. Jdeme za domečkem, možná. No možná, určitě. Čup. Ty vogo, mám 2 staky, super. A jdem stavět domeček. Sakra, to je tak neinteligentní toto. Že jo, mistře, neinteligente. A to nedává smysl. O, jak zajímavé. To většina mých her. Co jsi řekl? Proč řekl ty? Ne, ty jsi řekl, že je to zajímavé. Ano, zajímavé, velice zajímavé. Oh my god, to jsem už neslyšel. Nikdy. Cože? Jsem nikdy neslyšel. Ty tady děláš challenge nikdy jsem, nebo co? Teda challenge. Prostě nikdy jsem. Raz, 2, 3, 4. Karamba. Já ti dám taky karamba. Nechtěl bys ještě karambit, tyjo? Stavíme. Sereme. Tak. To je když tady byl Denis, tyjo, tak to byla teda větší sranda. Co myslíte? Byla s Denisem větší sranda nebo s Dominikem? Pane. Napište do komentářů.
Jestli napíšete, že zde nejsem, tak to budu brát jako urážku a dám mu tady do kavici satisfakci. Ještě aby věděl, co to je satisfakce, že? Jo. Místa. Samý reklamy. To je dobře. A hlavně to nedávej do videa. Co? Reklamy. To tam stejně ani dát nemůžeš. Můžu. Nemůžeš, přes telefon nemůžeš. No přes telefon ne, ale přes počítač jo. A víš, jak se to dělá? Ne. Super. Já se nedostanu ven. Já se nedostanu ven. Já se nedostanu ven. Spiderman. Spiderman. Se dívá na Spidermana. Nedívám. Ale jo, ale jo, ale jo. Nedívám. Teďka to potvrdil. Spiderman. Spiderman. Jinak bys to nespíval, vole. Tomáš. Raz, dva, David. 3. David. Raz, 2, 3. A vyšlo mi to dokonce, wow. Takže uděláme si dveře. This of the title. Go, let's go. To budou bez to nějaký fake tohle. Ne. Ty vole, to je fake. Jsi švejkař. A možná, že budu natáčet přes Mobizen ten Shadow Fight. Ale možná. Neříkám určitě, ale možná. Nemožná. Nemožná. Ale možná. Ty vole, teď jsem tady měl ještě truhlu. Raz, dva. A možná ještě tady. No tak udělám ještě jednu, no bože. Hop. Super. Takže, jo, ještě lopatku bych chtěl. Lopatku. Co je dneska za den? Pondělí. Ne, já si prdel. Je. Středa. Ano, krása. Jdeme si nakopat. Jdeme si nakopat ten druhu, jdeme si nakopat stůl. Prdel. Nestihl. To je jedno. Jdeme si nakopat stůl. Ne, začalo pršet. Zrovna když jsem chtěl jít nakopat stůl. Zrovna když jsem chtěl jít Dominikovi nakopat prdel. What? Je to fake. Co to řekl? Já si myslím. Což to řekl? Já si myslím. Co to kurva řekl? Face the horror. Co to kurva řekl? Face the horror. Co to kurva řekl? Ty vole, co to mám? Napište do komentářů, jestli co to mám. Já umím na rozdíl od tebe zacházet s ničím, co nebudu říkat. Marshmallow, ne? Ano, nerde. Marshmallow, ne? Co je nerde? Myslím, že nechceš, abych něco řekl. Myslím, že nechci, abych řekl to, co chci říct. Mistřen. Žádná dobrá hra tady není. To je smůla. To je smůla. Kurňa, furt je to tak dlouhý. Dokopej to už. Dokopej to už. Tak jdeme dolů. Co říkal? Jdeme dolů. Taky bugy. No tak už ne. Tak jo, jedem. Jdeme dolů. Jsi úplně dole? Ano, přesně. Tak nemůžeš jít dolů.
Počkej, já si chci udělat torčky.